U kostelních vrat jsme chvilku postáli. Zdvořile pohovořili, podali si ruce a já měl příležitost rozhlédnout se okolo a všimnout si, že v takový jasný, svěží den je možné dohlédnout daleko za kostel a hřbitov až na otevřené slatiny, že voda v ústí řeky se stříbřitě leskne a bliští se ještě jasněji až na samém obzoru, kde se klenulo nebe téměř bílé a matně třpitivé. A potom jsem pohlédl na druhou stranu kostela a můj pohled upoutalo něco jiného. Podél železného zábradlí kolem malého asfaltovaného školního dvorku stálo takových 20 dětí z pusou do kořán. Řada bledých a vážných tváří s velkýma kulatýma očima, které viděli Bůh ví kolik smutečných obřadů. Děti ručkama pevně svírali zábradlí a všichni stáli bez hlesu a nehnutě. Byl to podivně vážný a dojemný pohled. Vypadali tak naprosto jinak než děti obvykle živé a bezstarostné. Tyhle vypadaly tak nedětsky. Zachytil jsem pohled jednoho chlapce a mírně jsem se na něho usmál. Neopětoval můj úsměv. Uviděl jsem, že pan Jérôme na mě zdvořile čeká v uličce a spěchal jsem za ním. Poslyšte, tam ta žena, řekl jsem, když jsem ho dostihl. Doufám, že se dostane v pořádku domů. Vypadala, že je jí velice zle. Kdo to je? Svraštil čelo. Ta mladá žena se strhaným obličejem, naléhal jsem. Stála vzadu v kostele a přitom pak na hřbitově pár metrů od nás. Pan Jérôme se prudce zastavil. Upřeně se na mě zadíval. Mladá žena? Ano, s obličejem tak vyzáblým, že jsem pohled na ní sotva snesl. Byla vysoká, na hlavě měla takový ten klobouk jako čepec. Myslím, se snaží svůj obličej skrývat, jak jen to jde. Chudák. Na pár vteřin se v té klidné prázdné uličce rozhostilo takové ticho, jaké asi bylo zase v prázdném kostele. Ticho tak hluboké, že jsem slyšel, jak mi v uších pulzuje krev. Pan Jérôme byl celý stuhlý, bledý a ohlízek mu poskakoval, jako by nebyl schopen vyslovit slovo. Stalo se vám něco? Zeptal jsem se spěšně. Nevypadáte dobře. Konečně se mu podařilo zavrtět hlavou. Skoro bych řekl, že sebou zatřepal, jako by se nesmírně snažil se vzpamatovat po závažném otřesu. Barva se mu však do obličeje nevrátila a koutky úst měl namodralé. Nakonec tichým hlasem řekl. Žádnou mladou ženu jsem neviděl, ale určitě. Pohlédl jsem se přes rameno ke hřbitovu a byla tam znovu. Zahlédl jsem její černé šaty a obrys klobouku. Takže přece jen neodešla. Schovala se za nějaký kes nebo náhrobek nebo někam do stínu kostela a čekala, dokud neodejdeme, aby mohla učinit to, co právě činila. S pohledem upřeným k zemi si stoupla na samý okraj hrobu. Tam bylo právě uloženo k poslednímu odpočinku tělo paní D'Herblovové. Znovu jsem uvažoval, v jakém vztahu k ní asi může být. Jaký zvláštní příběh se třeba skrývá za jejím kradným příchodem. A jak neskutečně smutné pocity na ní teď doléhají, když tam tak sama stojí. Podívejte se, řekl jsem a ukázal prstem. Je tam zas? Neměli bychom... Zmlkl jsem, když mě pan Jérôme popadl za zápěstí a svíral je tak pevně, až mě to bolelo. A když jsem mu pohlédl do obličeje, byl jsem si jist, že co nevidět omdlí nebo ho skolí nějaký záchvat. Začal jsem se divoce rozhlížet kolem sebe v té opuštěné uličce a říkal si,
Co bych tak asi měl dělat? Kam bych měl běžet pro pomoc? Nebo se jí dovolat? Hrobníci odešli. Za sebou jsem měl pouze školu s malými dětmi a na smrt nemocnou mladou ženu ve velkém citovém fyzickém vypětí. Vedle sebe člověka, který měl blízko ke zhroucení. Jedinou osobou, na kterou jsem se mohl vůbec obrátit, byl ten duchovní někde v hlubinách kostela. A pokud jsem tam měl jít, budu muset nechat pana Jeroma samotného. Pane Jerome, pane, měl byste se do mě zavěsit. Kdybyste mi, prosím vás, tak nemačkal ruku. Pokud byste dokázal udělat pár kroků zpátky ke kostelu, k cestičce, viděl jsem tam lavičku, kousek hned za bránou. Můžete si tam sednout a vzpamatovat se. Já mezi tím doběhnu pro pomoc, pro vůz. Ne. Téměř vyvřískl. Ale člověče drahá, ne, omlouvám se. Začal zhluboka dýchat a do obličeje se mu postupně začala vracet trochu barva. Moc se omlouvám. To nic nebylo. Jenom přechodná nevolnost. Nejlíp bude, když mě jednoduše doprovodíte do mé kanceláře v Penn Street, kousek od náměstí. Připadal mi rozrušený. Celý nedočkavý dostat se pryč od kostela a jeho okolí. Pokud jste si jist, naprosto jist, pojďte. A rychle vyrazil přede mnou, tak rychle, že mě to překvapilo. A musel jsem pár kroků popoběhnout, aby ho dostihl. Tímhle tempem nám to trvalo jen pár minut, než jsme došli zpátky na náměstí, kde byl trh v plném proudu a okamžitě jsme se odstli v mumraji povozů, povykujících dražitelů, stánkařů a kupujících a v tom všem bekotu a kokrání a kdákání a ržání tuctů hospodářských zvířat. Všiml jsem si, že když to pan Jerome všechno uviděl a slyšel, začal vypadat líp. A když jsme došli k krytému vchodu Gifford Arms, vyhlížel téměř vesele. Tolik se mu ulevilo. Vyrozuměl jsem, že mě později doprovodíte do domu na Úhořích Blatech. Řekl jsem poté, co odmítl mé pozvání, aby se mnou poodbědval. Znovu se zatvářil odmítavě. Ne, Pavel, tam nepůjdu. Můžete se tam dostat kdykoliv po 1 hodině. Pojede s vámi Keckwick. Vždycky tam fungoval jako prostředník. Máte přece klíč. Přikývl jsem. Začnu s tím, že se poohlédnu po písemnostech paní Dreblovové a udělám v nich nějaký pořádek, ale předpokládám, že tam budu muset znovu zajet zítra, možná ještě pozítří. Třeba by mě tam pan Keckwick mohl zavést brzy po ránu a nechat mě tam celý den. Budu se tam s tím muset obeznámit. Budete se muset strefit, až bude odliv. Keckwick vám řekne. Na druhou stranu, řekl jsem, pokud se ukáže, že mi to zabere víc času, než předpokládám, třeba bych tam v tom domě mohl jednoduše zůstat. Měl by někdo nějaké námitky? Připadá mi absurdní, aby mě ten člověk pořád vozil sem a tam. Myslím, řekl pan Jerome opatrně, myslím, že vám bude připadat mnohem pohodlnější bydlet raději v hotelu. No, skutečně jsou velmi pohostinní a jídlo je vynikající. A možná máte pravdu. Také si myslím. Pokud to tak nebude nikoho obtěžovat. Shledáte, že pan Keckwick je velmi ochotný. Dobrá. Je ovšem skoupý na slovo. Usmál jsem se. No to už si začínám zvykat. Poté jsem si s panem Jeromem potřásl rukou
a šel jsem se naobědvat spolu s asi 50 farmáři. Bylo to družné posezení plné hlučného veselí. Sesedli jsme se kolem 3 stolů na kozách pokrytých dlouhými bílými ubrusy. Na všech stranách se hlasně probíraly události z trhu a do toho vešlo půl tuctu děvčat s velkými mísami hovězího a vepřového, polévkovými mísami, miskami se zeleninou a omáčníky se šťávou a džbány piva, vždy po 12 na velkých podnosech. Ačkoliv jsem v té místnosti neznal živou duši a cítil jsem se tam mezi Tweedem a Manchesterem, zvláště v tom pohřebním oblečení, tak trochu nepatřičně. Přesto jsem se velice bavil, částečně nepochybně proto, jaký to byl rozdíl, tato veselá společnost proti skličujícím událostem dnešního dopoledne. Většina hovoru se klidně mohla odbývat v cizím jazyce, podle toho, co jsem vyrozuměl z řečí o váze a cenách, výnosech a chovech, ale když jsem si pochutnával na výtečném jídle, i tak jsem byl šťastný, že to mohu poslouchat. A když mi můj soused po levici podal velký kus cezarského sýra a naznačil, ať si posloužím, zeptal jsem se ho na dražbu, která se předtím v hospodě odbývala. Protáhl obličej. Dražba proběhla podle očekávání, pane. Vy se také o nějaké pozemky zajímáte? Ne, to jenom, že se o tom přede mnou Hostinský včera večer zmínil. Domnívám se, že to byl dost důležitý prodej. Jednalo se o veliké kusy půdy. Polovina pozemků od Krytinu směrem k Homerby a pár mil tady na východ. Tam byly 4 statky. A půda je tady dobrá? Některá ano, pane. Tahle ta zrovna byla. V kraji, kde máte hodně půdy k ničemu, protože jsou to všechno soliska a mokřiny, se nedají vysušit a k ničemu použít. Dobrá zemědělská půda má svoji cenu, každý ždibek. Dneska tady máme pár otrávených lidí. A vy k nim patříte? Já? Kdeže? Já jsem spokojený s tím, co mám. A i kdybych nebyl, nic bych s tím nenadělal, protože nemám peníze, abych si přikoupil víc. Kromě toho mám víc rozumu, než abych přihazoval proti někomu takovýmu, jako je on. Máte na mysli úspěšného kupce? Tak. Sledoval jsem jeho pohled k druhému stolu. Aha, pan Daly. Neboť tam na druhém konci jsem rozpoznal svého společníka z předchozího večera, jak pozvedá korbel a spokojeně přejíždí pohledem po místnosti. Vy ho znáte? Ne, jenom jsme se krátce setkali. Patří mu tedy hodně půdy? To ano. Proto ho nemáte rád? Můj soused pokrčil rozložitými rameny, ale neodpověděl. Jestli skupuje polovinu hrabství, řekl jsem, potom s ním možná do konce roku sám udělám obchod. Jsem právník a vyřizuji záležitosti zesnulé paní Alice Dreblovové z domu na Úhořích Blatech. Je docela možné, že její majetek bude na prodej, až přijde vhodný čas. Nějakou chvíli neříkal můj společník vůbec nic. Jenom si namazal tlustý krajíc chleba s máslem a pečlivě si ho pokladl proužky sýra. Na hodinách na protější stěně jsem viděl, že je 12:30 a chtěl jsem se před příchodem pana Kekvika převléknout, takže jsem se chystal omluvit a jít, když tu můj společník promluvil. Pochybuju, pravila rozvážně. Do toho by se asi nepouštěl ani Samuel Daly. Myslím, že vám tak docela nerozumím. Ještě jsem neviděl pozemky paní Dreblovové. Mám za to, že pár mil za městem je nějaký statek.
Loužec, pravil přezíravě. 50 akrů a polovina z toho většinu roku pod vodou. Loužec není nic a je to propachtovaný na neurčito. Je tady také dům na Uhořích Blatech se všemi těmi pozemky okolo. Hodilo by se tam něco k hospodaření? Ne, pane. No, třeba by pan Daly mohl chtít prostě ještě něco přidat k svému majetku, jenom proto, aby mohl říkat, že mu to patří. Naznačil jste, že je to takový typ? Možná. Ucel si ústa do ubrousku. Ale já bych řekl, že nenajdete nikoho, kdo by s tím chtěl mít něco společného, dokonce ani Sam Daly ne. A směl bych se zeptat, proč? Promluvil jsem poněkud stroze, protože už jsem začínal mít dost všech těch narážek a tlumeného mumlání dospělých lidí při zmínce o paní Dreblovové a jejím majetku. Měl jsem pravdu. Tohle bylo přesně to místo, kde se dařilo předsudkům a babským povídačkám a dokonce se jim dostalo příležitosti, aby zvítězili nad zdravým rozumem. A nyní jsem očekával, že ten jinak statný a rozumný venkovan po mé levici začne šeptat, že by možná mohl a pak zas, že možná ne a cože by mi mohl vyprávět, kdyby chtěl, ale místo, aby mi vůbec odpověděl, se ode mne rovnou odvrátil a zapředl složitý rozhovor o úrodě se stolovníkem vedle sebe. A já, rozzuřený, už mi známou záhadou a nesmyslem jsem se prudce zvedl a odešel z místnosti. O 10 minut později, převlečený ze smutečního do méně oficiálních a mnohem pohodlnějších šatů, jsem stál na chodníku a čekal na příjezd vozu, který bude řídit muž jménem Keckwick. Cesta přes mokřiny. Žádný vůz se neobjevil. Místo toho před Gifford Arms zastavila poněkud sešlá brička se sedřeným koněm. Na tržišti to nebylo nic mimořádného. Takových povozů jsem dopoledne viděl celou řádku a protože jsem předpokládal, že tenhle patří nějakému farmáři nebo dobytkáři, nijak jsem si ho nevšímal. Ale dál jsem se rozhlížel po automobilu. Potom jsem zaslechl, jak mě někdo volá jménem. Kůň byl malé, střapaté zvíře s klapkami na očích a kočí měl objemnou kapuci staženou hluboko do očí a dlouhý, hnědý, huňatý kabát, čímž se podobal svému koni a přesně se k povozu hodil. Ten pohled mě potěšil. Nemohl jsem se dočkat, až vyjedeme a rychle jsem nastoupil. Keckwick se na mě znovu podíval a když si domyslel, že jsem se už usadil, mlaskl na koníka a rozjel se přes tržiště plné lidí a uličkou, která vedla ke kostelu. Když jsme ho míjeli, snažil jsem se zachytit pohledem hrob paní Dreblovové, ale za nějakými křovisky ho nebylo vidět. Také jsem si vzpomněl na tu nemocně vyhlížející osamělou mladou ženu a na to, jak pan Jerome zareagoval, když jsem se o ní zmínil. Ale zanedlouho mě příliš zaujala přítomnost a to, co mě obklopovalo, než abych dále přemýšlel o pohřbu a o tom, co mu následovalo. Protože jsme vyjeli do otevřené krajiny a Greting Gifford zůstal daleko za námi, malý a do sebe uzavřený.